Čau lidi, já jsem Maspo z kanálu Android Tip a vítám vás u téhle nové série, která se bude nazývat Gamesy. A v téhle sérii si budeme představovat různé hry na Android. Nebo na zařízení se systémem Android. Dneska jsem si pro první díl vybral Car X Drift Simulator, který si můžete stáhnout na Google Play zdarma. Opravdu si ho můžete stáhnout zdarma, nic se nestojí. No a jedná se vlastně o takový simulátor driftu a všeho kolem toho. Takže nebudeme to nějak zdržovat, hnedka si ukážeme, jak to vypadá. Grafika hry je poměrně hezká, myslím si, že hezká, opravdu je hezká. To za chvilku vidíte. No, takže teď mi to nějak se zaseklo. Už mi to jde. Dá se tady přepínat pohledy. Jo. No, takže ovládání. Tady vpravo, jak máte ten pedál, tak to je prosím, to je plyn. Jinak ještě se omlouvám, že mi to tak jaksi nepůjde, protože v driftování nejsem nějaký úplně srmen. Opravdu nejsem v tom dobrý a myslím si, že najde se 15 miliard lidí, co to určitě překonají líp než já. Takže tedy, vpravo můžete vidět takový ten pedál, tak to je plyn. A už vám asi možná došlo, že ten pedál vlevo, tak to je brzda. Ještě teda nad tím pedálem vlevo můžete vidět ručku. Když zmáčknu, tak to. Když zatáhnu, tak to samozřejmě. Jak asi většina ví, tak to bude ručka, prostě vám to zabrzdí. A teďka mi to jde líp než předtím. Aha, tak už jsem to zakřik. A jinak omlouvám se za tak trošku lagy, protože můj telefon není tohle moc stavěný, takže asi tak. A vidíte, že mi to absolutně nejde. A vidíte, už jsem to finishnul. Tak. Vždycky nám to dá jako nějaký obnos. No a vlastně my dáme garáž. A předvedu vám asi nějaká auta, co tady ta hra obsahuje. Takže můžeme tady najít fakt hodně aut. Jako třeba tady to auto. Já nevím, jak se to jmenuje. Mě to moc nezajímá, ty názvy aut. Tady máte třeba tohle. Třeba tohle potom. To je teda Subaru nejspíš. Nevím, jak se to jmenuje. Nevím fakt, jak se ty auta nazývají. To ani netáhne. Máte tady prostě, tady vidíte, že, no tohle to není reklama. Tady vidíte krásný Ghostbusters auto. Tady nějaký prostě, tady spoustu aut. Jo. Máte tady pak třeba tohle, jo. To je jako, tady máte fejkový BMWčko. Kdo nemá rád fejkový BMWčko? Tady vidíte nějakýho, no tohle jsem viděl, jak se jmenuje, ale nevím to už. Prostě je tady strašně moc autíček, se kterými si můžete fakt vyhrát. Já teď dám asi opět, nebo teďka dám gameplay, kde vlastně neuslyšíte můj hlas, uslyšíte pouze hru. A mě se to zase nějak seklo. Co to je? To prostě ho dělá, mám trošku jaksi přehřátý mobil z toho, takže já se vám ohlásím, až se mi to odlegne. Tak jo, ještě jsem vám chtěl teda říct, že tady je víc tratí, jak tady vidíte, tady toho hodně, ale já mám teprve tu první, protože jsem to moc nehrál, takže asi proto mám jakoby dost low score. No, takže mi už pojedeme. Takže hezkou podívat. Zapnu k tomu i zvuky. Abych vám zase nepřijel.